Můžeme tedy začít. Mají týmy své pokřiky? Pak učíme na to, že můžete házet po rozhodčí, když se vám to nebude líbit. Prosím, puk. Ty užijte. Když padne červená, znamená to oranžová, když padne bílá, znamená to... Barva, která padne, začíná s pokřikem. Čekám. Vy. Mohu? Co? Místo. Střela. Ta odletí. Ale po nás. Tu zůstane otisk.